Já jsem Jakub, je mi 21, studuju marketingovou komunikaci, zajímá mě sporty, fitness a rád jezdím na lyžích. Na Ambis jsem dostal doporučení od přátel, od rodiny a dost se mi líbily vlastně ty obory, které Ambis nabízí. Nejvíc se mi líbil obor marketingové komunikace, kde vlastně teďka dodělávám bakalářský studium. Zaujal mě nejvíc ty předměty, které vlastně jsou v oboru nabízený. Přišlo mi, že budou takový víc do hloubky a naučím se i něco do praxe. Vybral jsem si super téma na bakalářku, píšu vlastně umělou inteligenci a její využití v marketingové komunikaci. Toto téma vlastně mě velmi zajímá. Líbí se mi, že vlastně je to spojený i s dnešní dobou a že vlastně nepíšu o 100 let starý věci. Co se mi hrozně líbilo na mém studiu, bylo vlastně, že spousta předmětů byla pojmutá velmi jako prakticky. Měli jsme řadu vyučujících, kteří vlastně přišli nás učit věci, kteří už 15-20 let dělají v praxi a bylo opravdu vidět, že těmhle věcem rozumí a že nám jsou schopní předat i ty praktické zkušenosti. Po konci studia bych se chtěl věnovat marketingu. Díky vlastně svým znalostem z bakalářského a budoucího inženýrského studia doufám, že budu na to velmi připravený. Jak už kdybych chtěl vlastně dělat v nějaký firmě nebo když bych si chtěl vytvořit svou vlastní agenturu, tak si myslím, že mám relativně dobrý background a znalosti na to si něco takového vybudovat.